Pánské sportovní hodinky Certina. Tento prvotřídní švýcarský strojek je umístěný v ocelovém pouzdře s kovovým tahem, zabezpečený mechanickou sponou s pojistkou, ocelovým zadním výčkem se znakem Certiny, předním safírovým sklíčkem, vysoce odolném proti poškrábání. Tyto hodinky jsou vodotěsné a testované na tlak 10 barů. V hodinkách se nachází hodinový strojek, který zobrazuje klasické hodiny za pomoci hodinové a minutové ručky, mimo středné sekundové ručky, dále zde máme okénko pro datum, a vlevo umístěný malý ciferník, který oběhne jednou za 24 hodin ručka a je zde nastavený grinický mezinárodní čas. Další funkce hodinek je chronograf, kdy za pomocí horního tlačítka spustíme stopky, rozběhne se nám centrální sekundová ručka, červená. Na velkém číselníku snadno můžeme odčítat na měřené hodnoty. A dále na malém ciferníčku umístěný vpravo jsou dvě ručky. Jedna, která odčítá minuty a druhá, která odčítá hodiny. Potřebujeme-li odečíst mezičasy, můžeme si stopky za pomoci spodního tlačítka zastavit naměřené hodnoty v daný čas zapsat a potom se můžeme vrátit opět ke stopování s podním tlačítkem kdy rychlým pohybem ručka dorovná pozastavený čas a pokračujeme dále měření při ukončení stopek Tiskneme horní tlačítko a spodním stopky vynulujeme.